Pojď. Bereš to, jo. Pěkně. Ale pojď a v klidu. V klidu teď. To je mám. Drž to. Pojď, v klidu. Pojď. To je ono. Dělej. Drž! Fuck, ty vole, jo. Pěkně, pojď, dělej. Ty jsi v pohodě, ne? No. Ale nechci šlapat tady. To já už jsem myslel o dva kroky, že jsi až pohodě, až ty výkřik, ale jedba.